Pokud si klikl na toto krátké video, tak tě určitě zajímá, jak zlepšit svůj aim a jak se stát lepší. A s momentálním příchodem všech nováčků, jako je například Dong, na to nebyl nikdy lepší čas, jak se zlepšit. A kdo ví, protože možná časem i ty můžeš stát na místě Donka. Několik měsíců jsem totiž brouzdal a přemýšlel napříč všemi YouTube videemi, koukal na veškeré tréninkové plány všech prohráčů a přemýšlel jsem, jak to ti všichni prohráči jenom dělají. No a nakonec jsem došel na velmi jednoduchý a komplexní plán, který dodržují všichni prohráči, aby se udržovali ve formě. Navíc i já sám jsem teda v tom docela dost dříve plaval. Přes rok 2020 až 2021 jsem si totiž řekl, že nebudu dělat nic jiného, než se prostě zlepšovat v CSku. Napsal jsem si plán a začal jsem tvrdě trénovat. Takže se pojďme podívat na jeden z prvních kroků, a to na základní stavební kámen CSka, a to aim. Aim a trénink aimu můžeme rozdělit na dvě skupiny. Warm-up a aim training. Rozdíl mezi warm-upem a aim tréninkem je docela jednoduchý. Warm-up by totiž měl složit jen pouze jako taková rozehra. Taková rozehra se totiž doporučuje dělat jen v rozmezí 15 až 30 minut maximálně teda, a má sloužit čistě jen jako rozehra předtím, než jdete hrát samotnou normální hru. Rozehrát se můžeme na workshop mapách, jako je například CS Stats, Refrag a Aimbots. Nebo tady slouží i taková klasická varianta Deathmatch, kde jste na serveru a střílíte proti reálným hráčům a všechno probíhá maximálně rychle. Warmup je ale velmi individuální a není tak důležitý jako samotný aim training, který vás právě nejvíce zlepší. A pozor, ke konci se taky podíváme, jaký aim training mají prohráči na tier 1 scéně. I aim training, ale to tam může být docela dost individuální, ale většinou se tady snažíme o to a jedno a to samé, a to zlepšit svoji střelbu. Někteří lidé na to používají i specializovaný programy, kteří jsou fakt reálně jenom zaměřený na ten čistý aim, jako je například tady AimLab, Kovac a tak dále. Všechny tyto programy můžeme bezpečně najít na platformě Steam a je to výborná možnost, jak se soustředit na vyloženě vybrané aspekty aimu, jako jsou například fliky, trackování, přesnost a nebo i rychlost. Můžeme tady vyzkoušet několik vybraných lekcí, nastavit si tréninkovou rutinu a zlepšovat čím dál tím víc svoje skóre. Tato metoda ale bývala docela dost kontroverzní mezi CS hráčema, jelikož neběží na samotném engineu, jako je běží Counter-Strike, a ten aim tady není takový, jaký je v samotné hře. Já osobně jsem teda velký fanoušek trénování aimu spíš v té hře, i přesto, že jsem teda v minulosti dost sám používal i takovou aplikaci, která se jmenuje AimLabs, kde jsem pak následně viděl, jaký progres dokážete díky tomu udělat. I přesto si ale myslím, že nic nenahradí prostě staré dobré workshopy. Mapy v CSku, kde máte na výběr se spousta možností, které zahrnují takových způsobů, díky kterým prostě můžete trénovat aim a navíc je to pořád ve hře. Jsou to takové způsoby jako například boti, free fire, ale i tento způsob, který je jak kdyby převzatý z AimLabs. Nechci vám ale tady říkat, jaký z těchto způsobů je lepší. Rozhodně si ale běžte zkusit a zařaďte AimLabs i do svého tréninku a po týdnu aktivního trénování uvidíte veškeré plusy a minusy a jestli jste vůbec lepším hráčem. My si ale jdeme přesunout rovnou do hry, kde máte právě několik možností a map na trénování. Předtím, než se ale na všechny testy mapy podíváme, pojďme si vysvětlit pár základních věcí a stylů, jak se vlastně střílí v samotné Counter-Strike. Protože jsem se tady jistý, že na to jest video koukají momentálně nováčci, kteří nejsou si jistí, jaký styly všechny máme ve hře. První například snad ten nejvíc populární a nejznámější je tapování, kde střílíme pouze po jedné kůlce. Toto se používá primárně na střední nebo velkou vzdálenost a používáme to tak, aby jsme byli co nejvíce přesní i na tuto vzdálenost. Druhý tady máme burstování. Něco podobného jako samotný tapování, s tím, že teda na místo střílení po jedné kůlce střílíme rovnou dvě až tři kůlky, které jsou u téměř všech zbraní ty nejpřesnější. To znamená, že v případě, pokud netrefíme například první kůlku, tak trefíme případně ty druhé nebo třetí kůlky, které už ten target zasáhnou. A jako poslední tady máme spray. Toto je naprostý opak toho, co jsme se tady jmenovali, kde prostě vystřijeme celý náš zásobník a snažíme se kontrolovat ten recoil, kvůli kterému nejsme přesní, pokud se teda snažíme sprayovat. Na trénink takzvaného spraye tady je několik map a tato výborná recoil mapa, která už je jakoby vyzkoušená už z minulosti, kde vidíte, jak máte sprayovat a podle toho se učíte. Pokud teda neumíte sprayovat, tak určitě doporučuji zrodit do svého tréninku, i přesto, že v Counter-Strike 2 teda spray o dost horší, než to bylo v Counter-Strike Global Offense. Tady ale rozhodně nedoporučuji strávit více jak 15 minut, protože je to docela zbytečný. Určitě to zařaďte ale do svého trénovacího plánu, pokud teda neumíte sprayovat. Vracíme se teda zpátky na všechny testy mapy, kde můžete trénovat, a ta nejvíc používaná, asi ta nejvíc osvědčená mapa je CS Stats. Na této mapě můžeme totiž trénovat několika způsoby. Klasický tapování ve stoji, sprayování plus burst, strafe plus tapování, spray transfery, fliky a vlastně úplně všechno, co jenom budete chtít. Pokud ale nevíte, jak čít a jste fakt nováček, můžete zkusit nejdříve tapování ve stoje, snažit se střílet, co nejpřesněji to jde, klidně i pomalu, fakt jako
co nejpřesněji to jde. A pak, když už vidíte, že už vám to docela jde, tak zrychlovat, přidát na rychlosti, tím pádem budete docela dost rychle střílet a budete velmi přesný. Uděláte takhle například několik kilů, nevím, plácnu třeba 100 kilů, a když cítíte, že vám to fakt dobře jde, tak k tomu můžete přidat i to strafování, pohyb doleva doprava, vlastně něco podobného, co byste použili v samotné hře, že by se takhle ADčkovali. Tady zase udělat pár kilů a pak následně zkusit i jiný styl, a tím může být burst nebo spray. A jak říkám, nejdříve si zkuste všechny tréninkové možnosti, které nabízí všechny mapy, koukněte na vaše slabiny a podle toho si sestavte svůj tréninkový plán, který budete splňovat. O všech možnostech, o všech chybách, které lidi dělají při sprayování a vůbec jako při aimování, si můžeme popovídat v dalším videu, určitě pokud to budete chtít vidět, tak mi to určitě napište do komentářů. Dál se podíváme na takzvaný crosshair placement. To je takzvaný pohyb, který děláme vždycky svým crosshairem, když píkujeme určité pozice na mapě. My se snažíme mít po každé crosshair na pozici, kde by měl tak nějak nepřítel hlavu. Někdy nám totiž stačí mít fakt dobrý crosshair placement na to, abyste byli dobrý v této hře, protože jediné, co vám stačí udělat v této situaci, je dobře namířit, píknout a zmáčknout mouse 1 bez sebe menšího flikování. Tady ale určité vlastnosti crosshair placementu, o kterým se tady v tomhle videu bohužel nepopovídáme, protože jinak by to video mělo snad hodinu. Pokud něco podobného chcete vidět, tak to určitě zase můžete napsat do komentářů. Jak vypadá špatný crosshair momentálně vidíte na obrazovce a jak vypadá dobrý crosshair placement můžete taky momentálně vidět na obrazovce. Zatím se ale opět můžete stáhnout nějaký ty mapy z workshopu, ať už je to například ta Prefire mapa, která vám zlepší crosshair placement, protože crosshair placement právě bývá dost často opomínán nováčkama. A myslím si, že to je právě něco, pokud když vymastruješ, tak budeš velmi dobrý hráč. Co je ale snad to nejvíc důležité, co si myslím, že byste každý z vás měl hrát, tak to je deathmatch. Zlepšujete se totiž tady nejenom aimem, ale i samotným movementem, protože se neustále jako hýbete a zároveň se jako ohlížíte o těch nepřátelích. A zlepšete tady i samotný crosshair placement, o kterým jsme tady teďkom povídali. Hrajete tady totiž proti opravdovým hráčům, kteří se oproti jakoby stojícím bodům opravdu hýbou. A všem to je to na opravdových mapách, který normálně hrajete ve hře, Dust, Mirage, Inferno, je toho opravdu spoustu, nebo ten komunitní tady přes komunitní servery. Tak si vždycky vyhlídejte to, abyste měli zapnutý mod všichni proti všem, takzvaný FFA mod. Takže díky tomu totiž máte mnohonásobně více duelů a jste nuceni reagovat rychle než klasicky. Problém ale může nastat, pokud máte menší FPS než klasicky, protože tady neustále probíhá střelba, protože tady neustále se spawnou lidi a je tady docela velký chaos. V tom případě teda zkuste vynechat deathmatch ve svém tréninkovém plánu, protože to asi nemá cenu, pokud budete mít 15, 30, 60 FPS, protože to bude docela dost lagovat. A nebo koukněte na moje video, jak si zvýšit FPS v CS2, který jsem právě točil a můžete ho najít tady vpravo nahoře, nevím jestli to je pravá nebo levá, ale určitě vám teďkom vyjelo, které jsem právě jako dříve točil, do kterého jsem právě taky vynaložil hodně úsí, takže budu rád, když se podíváš. No a jak trénují teda samotní prohráči? Styko a Elish totiž dost často trénují v samotné hře, tak i v tréninkových aplikacích. Styko má například v těchto aplikacích i svůj vlastní tréninkový kurz, kdy na druhou stranu Elish si vzal jenom seznam některých jako kurzů a složil si to podle sebe. Oba ale podotýkají, že je opravdu důležité trénovat v samotné hře, kde nám Elish teda ukázal, kolik času zabírá jeho trénink a kolik z tohoto času zabírá vlastně trénink v samotné CS2. Obě videjka jsou teda v angličtině, kdo se teda chce podívat a zajímá ho to, tak vám to hodím dolů do popisu. Všem to je krásný, jako zlepšíte si aim, ale je to jediná věc z několika věcí, které musíš umět, aby si byl lepší ve hře Counter-Strike. Jasně, je důležitý mít dobrý aim, ale ještě důležitější je dodržovat některých pár bodů v Counter-Strike, aby si byl reálně fakt dobrý hráč. A proto chci, aby se podíval na to video, kde právě jakoby shrnuju 5 tajemství Counter-Strike, jak se stát lepším hráčem. Navíc 73% lidí z nějakého důvodu pořád teda nedal odběr na ten kanál, tak nebuď jeden z nich a prosím tě, hoď tam ten odběr, aby si nepropásl žádný z kontentu.